Takže čau čau, vítám vás u dalšího videa ze hry Drakecák Online a máme tady další díl ze hry. To jsem říkal, že jo, samozřejmě, tady Drakecák Online, ale máme tady další díl. Tentokrát jsme zase v podlaží, zabili jsme tady Talita. A kdo nekoukal na předešlý díl, tak asi proč asi další díl pokračuje, tak to je logický. Jsme tady v podlaží a budeme pokračovat v tom, co jsem myslel. Já tady jenom dodělám pár těch zkoušek, bych to měl. Jak checkpoint, jak jsem myslel, tak vlastně fakt fungujou. Teď nevím, po kolika je to, asi po 6 nebo... Teď nevím, po kolika, jo. Teda půjde jako 4, pak asi je 6, pak asi 9 nebo nějak tak. A to jenom tady dodělám a já bych šel do té věční vázy. Vlastně tam pozbírat. No, ono to je jakoby rozděleno na několik věcí, na několik teda věcí, lokací, kde máme získávat nějaký věci. Tak, já jsem to měl nějak podělaně. To škrtlo aspoň, dobrý. A tam máme nějak udělat, a to by bylo vlastně ten níl, jako. Jako, dívejte si, kdybych já měl na všechny ty díly, tady mám, dá do jednoho. To máte, já nevím. No, tak 4 dny? To možná bylo. Navíc, ty. Máte vlastně, když vemu půl hodiny na každý díl průměrně, to je snížil jsem to na 35. A takovýhle byly v tom, kole Paláci mrtvých a Moře kostí. To vím, a pak z něho byl ten modrý krystal. Někdy mě to zabilo tohle, tyjo. Já teď nevím. Kde je ten checkpoint? Je 7. podlaží možná. No to udělám když tak za kameru zase. Já bych se teď vydal. Počkat, dělám to špatně, že jo, logicky. Tady. Jak jsem to dělal minule, že jo. Jsem jen za tím bakem. A já bych se vydal do té zelené oázy. Měl to hotový. Nebo ono to je jakoby z zelené oázy, ale je to jakoby víc, no. Víc těch lokací. Takže tak, jinak bychom měli získávat jako těch víc, nebo asi 4. Tak ne, pak bude 4000 asi. 7. podlaží. To bude asi ten checkpoint další, si myslím. No nic, to nezajímá nás. Já se teď přesunu, budu méně back. Takhle. Přesuneme se do té. Blbost, to tam takhle přes ten ten. Že teď máme jít kam? Tady to chci udělat. Velká poušť. Aha. A počkat, tak já vemu něco, co je dál. Kámo nejdřív, počkat, to je... Kámo trpení to nám za kamerou a... Žádám většinu zelenou oázu teda. Ano, normální. To budu tady dělat nic, že? Vlastně kdybych to vlastně takhle víc střelil, tak jsem mohl mít méně díru a... Bylo by to lepší asi, no. Vlastně měl bych je kratší ještě k tomu, že... To je fajn, pak to udělám... Tak kameru, tady toto. Takže... Všechny nepřátelé a získej... Aha, tak to bude ten boss? Tak já tady pobiju teda. Nevím, jestli to má vůbec cenu jako. To bude ten boss? A proč je to takhle? Se divím, že to je tak jasný. Já jsem si zvýšil sice jas o malinko. Ale zase... Dobrý, já to asi střihnu, až tady bude, tak je to nudný. Dobrý. Tak, jsem to po... Všecko povraždil, nebo bych to řekl. Teď se nám zrovil ten boss, protože proč nám asi nešla ta navigace, protože to byl boss vlastně po... jako strážce, no. Říká. Tady pojďme, že je dám na jednu ránu, a když tam jsou ty.
když jsou tam ty kritikály, tak to je úplně nejlepší. To mám. Co jsem to získala, ani nevím. Ano, jak mám ty premium, tak já vlastně úkolový předměty, které vlastně padají, tak získávám jako automaticky, jako sběrem. Tak, chrám utrpení. Ve velký poušti. Takže já to udělám takhle, to nebudu střílat, já vám půjdu takhle dolů. To projdu dolů prostě, kdyby tady někdo byl, to ani prdím. Šestí asi ne, tady jsou nějaký. Půjdu dolů, tady je ta velká poušť. A mám získat zlatou perlu. Tak uvidím. Nevím, proč mi to hodilo bolestivou, nebo jsem se nějakou klik. Nevím. Takže na normální. A je tma. Je to prděli. Tak. A neříkej, že to je ten taky ten boss. Aha, tak to se střihnu, dobrý. Tak, už to tady je, už se tady zjevil. Je to prostě asi po čase, no, si myslím. Já už to tady jdu po druhý. Já se tady vyčistil. Tak jsem se vrátil ze zdola. A už se tady zjeví. Tady mají menší respawn asi, no. To se není možný. To bude za chvíli další level, takže to... Toho asi já... Ten díl asi neukážu, no, to bude se mimo. Tak, to mám. A teď potřebujeme jít... Teď nevím kam. Do chrámu trpení, ne? Tam musím všechno pobít. Takže až se mi tam zjeví nebo cokoliv, tak se tam, dobrý. Tak, teď jsem to tady vyčistil a snad tam nebude ten skřítek, doufám. Dobrý. Takže ho tady máme, že se k tomu doplníme. Je vidět, že jsem toho stihl hrozně moc. To tak krátkou dobu u vás. Samý tady meče, jo. Tohle kostíme. Když mi mají kosti, to je jedno. Meč u tady. Taková škoda oceli. Jenom co bude healovat, to stačí. To je jasný. Dobrý. Takže všechny ty věci jsme získali. Jdem home. To je super. 30 minut tady hraju o bom jenom 8 minut. Tomu se říká fakt dobrý. Dobré načasování. Tak. Hlavně těch mincí, kolik získám, to je dobrý. Já myslím, že třeba, jak jsem si, já jsem si za těch 10 000 nebo kolik, nebo 13, já nevím. Tak jsem si koupil... Jo, to mám. Tak jsem si koupil postavu, novou, jo? A já jsem si myslel, že tady v obchodě... Někde. Tak prostě... bude další. Ono prd. Takže nevím. Takže jdeme... Já bych možná začal... Ty údolí ostnou už ty. Se tam nakoukneme jen tak jako, víte co. Prostě, máme dost času, tak ono to je... Zase budu tu střílat, abych se dostal do sedmi a podleží, to je docela náprtné. Já vím, jak to bude vypadat. Ono začíná tady nahoře. Aha, to byl pak vykřičníky. A ta pajs. Trpoš znova. Pružinka. S pružinkou dolů jí zosnu. Jo. Tam je asi ne. Jo, tam je dole. Já tady jenom dojdu, tady budou ty takový ty šurimský ženský, takový s šavlama, já vím. Tady to bude, no, tady je ta svině. Teď já nevím, co umí, jo už. Ale ono to bude úplně uprdele, já ji zabiju, když musím něco udělat. Jo, tohle, to je ono. Aha,
se přechtěli za toho šam... Nebo no, no. Že má takový druhý život ještě. Takzvaný. To je prostě úplně všechno. I prase, prase frliči jsou tady. Myslím. A někde prostě, asi dole nebo nahoře, možná nahoře spíš. Tam nějaký boss si myslím. Hello Julova matka, co tady dělá ty? Píchneš mi trochu, jak teď píchnu, no. Bude jebat krumpáčem. Asi je. Já jsem říkal, že tady je prasata. Dobrý. Tam je ty nadálky, musím sejmout. Tak ještě ticho po mně. Ježiš, elektrický. Aha, to už je slovo. Tam možná byl dole, tak já nevím. Já jsem koukal tady, že něco pingne se. Ono prd, takže... Už jdeme dolů. No tak jdeme dolů. Já myslím, že jsou všichni v mrtvý zátovce. My se viděli sem tady do té pouště, a to blbý ne. Vypíchne po škorpiona a jejich krumpač pak hovno. To říkáš, že to už si ty prasochrliči taky. Já myslím, že teda jsou i nahoře. Ježiš. Někdy byl bug, když jsem do toho vkročil, že to hořelo. To je ta blbost, to je ta blbost. Z toho... Aha. Čekej. Bum. Aha. Nic. To zabilo rovnou. To nikdy se nestávalo, to nedávalo dřív takový damage ten. Ta pětka. A je ti to jedno, jestli to je, ty pokud tady je zahrabaný nebo co. Zahrabali mě. Do písku. Zahrabat mě. Co to mluví jak indiáni ty kokos. Tak co teď? Pouští goblinů. Ty asi zahrabali, ne? Bych řekl. Aha. Já myslím, že tady něco bude nahoře. To byl asi on, ten boss. Že mi nic nepadá od nich. Taky divný, ne? Uši. Tak to jim to ukradl, to jsou ty věci, které jim ukradli, ne? Podle mě. To mě nějak tvrdím. Jo. A oni se tady to, ne? Respawnujou, snad. Protože tady neukazujeme, že mi zbývá nepřátel kolik. Takže by se tam mohli dát normálně. Ty ale možná dám ještě nový level. Asi 20 000 mi chybí, nevím. Možná. To je další písek, ty jo. A tam je váza asi, nebo co to je. Tam asi jílov nebude. To vypadá jak titanobola, ty jo. Kostra. Dobrý, to bude na díl asi, ne? To. 25. Co tady ještě? Já jsem neprozkoumal ty dole. Oni se možná tady zjeví ty goblini mezi tím.
Jo. Co jsem předpokládal? Pod pískem něco? Už nevím. Já navíc mám jen plnou úplně, takže já nevím, jestli tady jako... Asi budu muset jít za dolů. Do Hiraya a prodat si to tam. To je čumí na mě, tyjo. Se otáčí taky. Ono ne, ono se prostě nějaký slumký ven, no. Tak. Já mám vzít nějaký ty. Uvidíme, jestli se tady budou respawnovat, no. Ale grafika ty mapy není špatná, no. A to je ona ta váza. To nic jsem mluvil. Co tady další? Jo, tady. To je taky asi nějaká váza, nebo co to je? Jo, asi jo. Asi nějaká váza. Druh vázy, no. Tady. Jo. Aha, tak ono to je jedno. Já jsem asi zabil, no tak. Nic, tak to resetnem. Zase mi nepodělá ten úkol. Uvidíme. Záleží, jak mě teď budou padat ty goblini. To půjde, no. To je taky dobrý, jako. Grafika, tady máme dva týpky. Jo. Tady můžeme vyřešit aspoň. Aha, tak jsme mu dali jet nějaký. Aha, 1,9, no tak to je super. Já tady v rychlosti, tady prodám blbosti. Já jenom prodám ty blbý a ty vylepšení nechám, protože já si to střádám kvůli... kvůli tomu. Dobrý. Kvůli vylepšení těch předmětů. A já potřebuju v těch úspěcích, tak já potřebuju to zkombinovat, abych mohl vylepšovat další a další. Prostě. I když je to k ničemu, já to pak prodám, protože zatím já moc s tím neexperimentuju, takže to je chlubnu. Abych zkombinoval 4 a bude to lepší, takže ani prd. Potřebujeme ty gobliny taky, já to mám na ty brouky, tak to mu nějak tam. Teď to jde nějaký fejc. Tady nic není. A z toho zraký havran. Já myslím, že ty bossy, který jsem tady zabil, tak bude muset zabíjet, takže já to budu muset pak resetnout zrovna. A toho bose, tady nahoře, to bych chtěl nechat. To z toho důvodu, že já myslím si, že kvůli jen tak jako ten boss tam není jen tak. Jako každý. Myslím, že to bude ten fialovej, jo, no prd. Tak, jinak mi to dává 11% asi, kritikál. Ten. No. Schudne. Oni jsou většinou takhle na těch... na těch pře... ne přehrady, ale... No, na tom staveništi nebo by to nebylo. To je úplně blbá teda.
Hele, nějaký trubky, nebo co to je? Ona tam je možná nějaká šance, no, že... Jo, to bude nějaká šance, no. Že se zrodí z toho, z tý paní, se zrodí ten... Ten bojovník s těma šavlama. No. Zdravím ty gobliny, já jsem chtěl ty gobliny. Tady to. Ale. A je to. A to jenom tady do toho Fortexu. Váš Fortex je good. A usadím a ušetří toho hlavně esenci, jo? Si počkáte na to. Na Fortexy tak víc ušetříte. To je asi logický, no. Čím víc máte bodů v tom Fortexu, tím víc ušetříte. Samozřejmě záleží na to, na ty kritikály, co máte, no. A damage. Já tady vyřeším pružinku. No. To mi teda má. Bych chtěl udělat ty gobliny. To nevím, jestli budu mít hned. Myslím, že to řekne znova. Tak jich mám 10. To bude ještě chvilku trvat. Chceme bejt? Udělám. Ale udělám. To je nějaký ranger. Položenej, spí asi, nebo nevím, co s ním je. Tady jsem nebyl ještě. Nějaký klece, pasti. To asi střihnu, to bude jenom dlouho toto. Že mi to nepadá. No jasně. Dobrý, já to střihnu. A uvidíme se u Herai. Tak, jdu naposled. Už mám asi 23. Takže už mi chybí jenom dvě. Já se zvědomý, kolik to budu stíhat teď. Nějaký, protože mi to neukazuje třeba jako úkoly dál. Oni třeba přemýšlí, jo, je to spíš udělaný v ději, jo, je to v ději a... Tohle to vždycky koukám, tady mám... Aha, tak teď chybí tři, aha. Měl za to, že jsem měl jich víc teda. Nevadí. I tak je to dost, si myslím. No, to vím. Jo, ale teď tě zničím já tebe. A? Bo v nějakém asi... Jo, aha, jsem nějak zapomněl. Nevadí. Chybí jeden, už je on. To mluvím teď hned, že? Bylo příště, někdy. Tak teď. To po dlouhé době mi vypadlo, když jsou tam třeba dva. Vypadl... Jako... Jako přesně, no, že mi většinou... A už jsou tady dva. Že mi padlo třeba navíc, to víte, že jo. Vypadlo vždycky někdy, třeba dva, jeden, navíc. Když potřebuji, aby mě padly dvě naraz, tak to nejde. Budu v tchyně. Dobrý, to si necháme na příště. A v tchyně, to je vždycky na příští díl, toto. Lepší matka než tchyně, ne? Budeme vyřešit ten hlavní úkol. A necháme to na příště. Jako já bych to klidně mohl střihnout zase, ale zase stejně to jsou dvě minuty navíc. Pořád. A loupě goblinu, tak to bude tam nahoře, jak byl ten, jak tam byl ten
No ten černý goblin, no. Má ten poklad tam. Dobrý, teď máme další dva úkoly. Gibrana. A příští díl budeme zase začínat v tom podlaží. Tam to odkliknu zase. Půjdem do toho Ugoliusku, takže máme to krásně rozložený. Já jsem to krásně rozložený, víc jenom dívat, takže to je vždycky ne. Takže můžeme se na to těšit. Já jsem to už dělal ty questy na nějakým, myslím, že úsek, když jsem to dělal na účtu, takže, ale nepamatuju si to, takže jako to jsou 3 roky. Do nic, tak no, možná méně 2 roky. Takže jako pořád si aspoň něco pamatuju. Že tady byl ten a tak, a Sara jsem zabil, i toho Jina jsem pak zabil toho špekou na velký. A to uvidíte taky se mnou, ale to bude, na to si musíme počkat. Takže zatím jsme do Ostu, což je myslím, že poslední ta frakce, kde budeme řešit tu záhadu těch sov, kde tam jsou vlastně ty sochy, jste viděli, já teď nevím. Tam vzadu, vpravo, na tý mapě, tam jsou sovy a to má něco znázorňovat. Když jako ono by to bylo třeba fajn, kdybych já třeba to četl, že by to bylo víš, jako do toho příběhu, ale to bych musel dělat nějak zvlášť, no. Kdyby to jako, kdyby se na to díval. Nebo bych to musel zrychlit a to je na prd. Dobrý, to přesahu trošku, takže to se mi příště díle a budeme pokračovat. Takže se mějte a učíbejte. Čau.